Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, tentokrát jsem tady zase The Darkness 2. Minule jsme skončili tady v této ulici, kdy jsme se chystali jít dovnitř a vyslechnout ty chluje, co tam byly. Světlo, to vypadá zle. Ne? OK. No, tak uvidíme. Užij si to. Co to? Dostaneš headshot? Fuck yes. Co to? No. Užij si. Fuck yes. Ježes mi vypl světlo. Nějaký kver. No thank you. Ježiši. Mně tohle vypadá fakt dobře. To je jako topka. Co to? Jinak bych, možná bych měl bych sbírat ty relikvie, ale já nevím, jak to přesně s nima funguje. Jako jestli je potřebujete nebo ne. Pojďme. OK. Jde shit. Žilička, proč ne? Ha. Díky opičko, drž to dál. Pojďte, pojďte. Na co je ta druhá ruka vlastně? Teď tak nějak přemýšlím nad tím, jakože. Parapapa. OK. Na co je ta druhá ruka? No to je jedno. Docela dost esence máme. Tady máme relikví. Hoho, to dává dost esence, ty kokos. Co tu je? Já to nechci toto. Co je toto? Hej, ale ty dráhy, to nechci. Tohle. A to asi zatím bude všechno. OK. Fuck yeah. Cože, boys? Shut the hell up. Nice. Možná jsem po něm měl hodit to, hej? To byla docela sranda. Buď ticho. Ten parchant. Pojď, ale Krucina, kde je to světlo? Pojďme.
Na, puťa, puťa. A ty světla, to je taková vypalovačka hrozná. Co to? Ready for action. Hej, tyjo, tady to bylo docela často. Se mrkneme, jestli zazná něco nemáme. Hej, já si to koupím, bo mě to tu bude furt. Nevím, na co to přesně je. Co to? To je hustý tohle sbírání nábojů. Co? Jsi borec. Mám pocit, že tady máme první boss fight. Do čeho střílíme? Pojďme. Pojďme, jdeme zrušit. Ne, jsme na prázdno. Pojďme. Prázdno. Ty vogo, to je brutál. God damn it. Já jsem se chtěl healnout o tu mrtvu. To je docela dobrý, jak to tu je udělaný. Bože můj, já přemýšlím, já musím vyřídit, jo. Pojď. Doprčíc. Pojď. Jsem beaker. Shit. Dop. God damn it. Ne, já nemůžu používat to darkness, když jsem v tom. OK. A světlo. Dop. God damn it. Ježíši, proboha. Já potřebuju, tyjo. Co potřebuju? Moment, Ečkem se mlátí tým, ne? Jak se používá ta druhá? Moment. Jak se používá ta druhá ruka? Demonar... Jo, jasný. Demon Slash je totiž takhle, OK. Jo, takhle, nice. Easy. Užij si.
Okej. Pojď. To jsem nechtěl. Já chci to srdce. Vem tu broku. Pojďme. Pojďme. Potřebuji gunu. God damn it. Swifty, zapřísám tě. Chcípni. Do prčic, tohle je brutál toto. Dobré. Ty vogo. Ah, god damn it. Užij si to, bastarde. Potřebuji ještě něco. Chcípni, proboha, ne! Co si děláš srandu, kámo? Já budu celý díl fightit s bossem, já si prdo. Teď už jsem ho skoro měl. Parchante, chcípni. Dobré. Do hajzlu. Dělej. Já si srandu. Pojď ty parchante. Boom. Čertu. Ty
nesmej. To ne, prostě, já jsem hrozně bad. Tohle je fakt moc toto. Ach jo. Ty, já fakt nemůžu z toho, co jsem teď jako udělal tady. A. Co to? Hej, Jenny. Dobrá písnička ti tady hraje, což? OK. Co tady, ona pracovala asi v nějakém baru typu? A nebo to je jenom prostě taková jakože, protože jsme sem přišli? By the way, ona mu Redface říkala i v jedničce. Ono to je furt jakoby zasazený do dne jeho narozenin. A to bylo jakože ve 21, jakože nevím, jak oni to tam mají v Americe. Tak jo. Ne asi. I asked Giancarlo if I could take your birthday off. He tried to give me a hard time, but I gave him the Bambi eyes and he caved. He says he's even going to bake you a cake. I was thinking maybe you could come over to my new place and we could watch a movie. Podle mě je to zasazený tahle jakoby tahle chvíle do rána toho těch 21. narozenin. Což už ty v tu dobu se odehrával jakoby 21. díl. Teda v tu dobu, kdy on měl 21. narozeniny, v ten den se odehrávala i první díl a tohle bude asi ráno toho dne. Ježíš, teď jsem si zatřel s mikrofonem. Nice. To je takový debilní prostě, když ona je mrtvá a prostě on jí musí jakože vidět prostě a tančit s ní a prostě všecko. What happened to you was my fault, Jenny. Listen to the song. Listen to the words. Isn't it beautiful? I wish I could change things. I wish you were alive. It should be me who's dead, you know? Jackie, we're together now. That's all that matters. Pane divný ty, jo, takové. Protože jako v té jedničce jí docela slušně vystřelil mozek, jako bohužel, hej, ale... To furt dává za vinu, i když to nebyla vlastně, jako byla to jako takhle, ale ne úplně jako... šel bych. Ale bohužel tohle bude možná konec už, nebo ještě možná ne. Ne? Tyjo. Ty ruce jsou pěkný zmrdí. Ty ruce jsou ty největší zmrdí. No dámy a pánové, já myslím, že tady to ukončíme. V tomhle místě přesně, po čem máme, tak akorát bych řekl. Tuhle epizodu jsem to moc neudělal, zabil jsem teda bose.
A tady jsme zase se potkali s Jenny. Na chvíli ale potkali. No, no uvidím, jak se to bude ještě vyvíjet. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám tahle epizoda líbila, tak bude za každý koment, like. A pokud jste ale nový a líbí se vám třeba série, nebo případně třeba tahle epizoda, nebo styl mého komentování, tak můžete dát i odběr. A uvidíme se u dalšího dílu tady s těma dvěma. A tady s Jackiem, který teda doufám, že mu do té doby nehrábne, než se dostaneme na konec hry. Každopádně, zatím, čau.